Čau, je tady další díl Total Cool Rideru a dneska jsme pro vás přijeli do Harrachova. Tento areál nabízí jak sedačkové lanovky, tak klasické vleky, takže se vybere rozhodně každý z vás. Vypadá to trošku, že ta fronta už se začíná zvětšovat, takže já tam běžím, abych to pro vás vyzkoušela. Krásně se lyžuje, škoda, že dneska jsou hodně lidí, no. Jako dá se to, ale už je to takový, že už tam jsou plotny, no, takže to je takový namrzlý. No rozhodně je to tady super, já miluju ty sjezdovky, teda jediný, co mi občas vadí, když je černá, neupravená, ale jinak je to fakt dobrý. Není to špatný, není to rozhodně špatný. Včera jsi mi dali kachničku a svíčko a... Když se sem rád, se jí rádi. Vařej tu fakt jako slušně. Vůbec nevím, ale chci jezdit, tak nezdržujte. Holky, doufejme, že dobrý, no. Dneska půjdeme na lof a uvidíme, no. No, já tohle moc zájem nemám, já tohle neřeším. Krásný, ty holky jsou krásné. Ty, co máme u nás ve třídě, jsme tady vlastně na lyžáku, takže... Tak docela dobrý. Ahoj Lukáši. Ahoj. Ty jsi pro nás připravil nějaký trik, co to bude? Přeskočení tady tohletoho barelu. Přeskočení barelu, tak super, já ti budu držet palce. Máš tady ode mě náramek, který by ti měl přinést štěstí, aby se nic nestalo, takže se ho vem na ruku. A já si myslím, že se do toho můžeme pustit. Takže tohle byl Harrachov, já doufám, že se vám to líbilo stejně jako mě. Rozhodně se vyplatí si ty fronty vystát, protože sjezdovky jsou potom opravdu dlouhé. Místo má možná trošku namrzlé, ale to k té zimě samozřejmě patří. Pokud se vám to líbilo stejně tak jako mě, tak můžete hlasovat na Best Cool Park na webovce, tady přímo pode mnou. A my se vidíme u dalšího Total Cool Rideru.